Hlavní téma letošní dětské konference je Pán Ježíš se vrátí. Dětem chceme přiblížit tu otázku, má z hlediska věčnosti smysl to, co dělám dneska. My právě teď rozdáváme letačky do různých domů, aby se lidi dověděli o tom, co Bůh dělá, činí, a aby v něj pokud možno uvěřili. Ježíš za nás musel zemřít. A nezemřel, protože by na něm byl jeho hřích. Já bych, abyste přišli i vy, kteří víte, že Ježíš už nesedí na trůnu vašeho života, protože počítač, mobil, kamarádi, cokoliv ho postupně vystrčil. Prosím tě, přijď do mého srdce, buď mým spasitelem. Přijímám tě jako svého pána. Vládni v mém srdci. Amen. Když se modlím, tak mně přijde, jako by, že je vedle mě Pán Ježíš. Mně se líbilo, že jsme mohli být s Bohem. Mně se líbily chvály, taky i ty, jak jsme to tady vyráběli, ty různé věci. Smrti je pro nás naprosto jasný důkaz, že existuje život po smrti. A na vás, tak by teda tu hlavní měla mít takhle předu, tak koukat na vás. Tady máš bílej kamínek a v nebi dostaneš bílej kamínek a na něm budeš mít nový jméno. Ale teďko ho ještě neznáme, jo? To budeš vědět potom jenom ty. No, mně se tady líbilo docela všechno, mně se tady nezdálo nic pokažený, prostě se mi to líbilo celá konference. Na lidské konference se mně asi nejlíp líbila tady ta bojovka. Mně se tady nejvíc líbila bojovka. Je tam 71 milionů obyvatel plus minus. Je to v zemi, kde byla předtím Perzie. Do rozdělení na dvě části v roce 2011 byl Súdán největší africkým státem. Yeah.
líbilo všechno. Mně se líbilo taky všechno. Mně taky všechno. Já jsem z Tábora. Já jsem ze Šumperka. Já jsem z Brna. Ze Staré Boleslavy. Z Čáslavy. Já z Mariánských Lázní.